20 na 20, 100 na 100, 30 na 30, to je úplně jedno, prostě 3 na 3, jako to je všechno reálně, taky konflikty jako ty. Byly vždycky prostě nějaký hlavní kruž. No, ale lidi na Český je z toho hlavy. No, jako, ale to se z hudu tyhny nese, ale to prostě. Na pravdu není? Tak ho hlá ruka, kurva, ne? No, to už kurok je na půl, asi. Kolik máš? Já jsem... Mrtvý, jo.